Pojď se mnou udělat laminaci řas pohodlí domova se sadou od Nanolash. Sada obsahuje veškeré produkty, které na laminaci řas budete potřebovat. Jako první se ujistěte, že jste dobře odlíčili zbytky make-upu. Dále si vyberte jednu ze silikonových natáček, která nejlépe padne vašemu oku. A popřípadě ji upravte. Následně na silikonovou natáčku aplikujeme lepidlo a potom ji připevníme na víčko oka. Zároveň na ně přilepíme i řasy a rozčešeme je. Konečně jdeme na první krok a tím je lift, který aplikujeme k linii řas, ale ne na konečky. Po 10 minutách se třeme a jdeme na druhý krok a tím je fix. Ten stejně tak aplikujeme k linii řas a ne na konečky a necháme 10 minut působit. Poté zase se třeme a jdeme na třetí krok a tím je Keratin Booster. Tentokrát ho aplikujeme na celé řasy i na konečky a necháme zase 10 minut působit. Na záběr vše sundám z řas vlhkým tamponkem a pinzetou opatrně odstraním silikonovou natáčku. Poté ještě očistím zbytky lepidla a řasy rozčešu. No a tady už můžete vidět výsledek. Na jedné straně laminaci mám a na druhé nemám. Zde můžete vidět už laminaci obou očí a dokonce i s řasenkou.